Delc bandou sme u Red Soul Stars 2 Survival a s DLCčkem Mers. Umiem si prečiť, je to od tvúrcu 505 Games, jo. A to přináší, stojí to 8 aneček a přináší to během pádu, je něco o tom obsahu, jo. Tady píšou, co o tom DLCčku, během pádu Tarse zůstal mnoho civilistů a jakou korporací, když byla kolonie považována za nezachranitelnou frakce. Mers však zůstal až do posledních minut, aby zachránila kohokoliv. Upozorňujeme, že k Mers můžete připojit kohokoliv jiného hráče, aniž byste ji vlastnili. Nemůžete však hostit kampaň Mers, aniž byste vlastnili DLCčko. Tak pro debily, ale dobře, no tak jako. Zažijte novou kampaň, která bude pokračovat po odlastech hlavních příběhů Jelené, hrajte za Grunta a připojte se k Mers, který přežívají v pustinách jízdní vozidla. Jste se na cestu vše, co před vámi zůstane, zůstat rychle mobilní z Harv, podpořte svůj tým Stun a APC, nebo s naplno rozsvětě v Hovel Tank, kde vozidlo nabízí jedinečnou roli, nabízí úprava vozidla, nejenže můžete řídit sbírku vozidla, ale budete mít přístup k sortimentu výzbroje. Infestace rostou, byly zjištěny dvě nové zamořené struktury, první z nich je rojový tunel, kde hráči mohou zůstat dovnitř a teleportovat se do nejmenšího rojového tunelu, a druhý je Stroll Hive, což je pokrošilý hnízdo, kde byli spatřeni mutanti, kteří ho hlídají. Harpuněte své, ne, ty vole, co to je za kurva, překlad, vole. Harpunujte ne, své nepřátelé, to zase překládal. A černý trh. No, DLCčko je hodnoceno špatně. Není hratelná kampaň. Nutí vás bojovat proti boss monstru v první úrovni, které nemůžete utéct a nemáte kam manévrovat. Aha, bez týmu nehratelný, výborně. Aha. No. Jinak učil mi toto hra, ty vado, já jsem se k ní nějak někdy dostal určitě. A vyšla minulý rok. Češtinu nemá. A jako asi si tutoriál dávat nemusíme, ne? Tak, my dáme kampaň teda. Tady jsou ty Mers. No, ty vado. Byla to nebezpečně. Uvidíme, jak je to těžký. Na to zdravý teda jako hlavně. Let's go through the list once more. Toilet, co mi to říká ta hra? Ammunition, food, water. Connor Reinfield, your vehicle is ready for departure. It is waiting for you in vehicle bay 30. Why does she always use my full name? Oh, and finally, my little gremlin. Still charging, huh? Okay. That's everything on the list.
Zatím to vypadá dobře, ale ty vojáci tam jsou takový jako robotický. Okej, tady jsou vojáci a vůbec nic, jako ani třeba dialog, jako nebo ani o nich vlastně nevíte. Náboje. Ty mapa nejde. Tady. Jo, tady. Tak jestli něco bude, munice. Co tady takový mrtví všichni? Tak kdyby byly buglí, něco. Terminating. Dobře, tak já jdu teda na tu základnu. Třeba se spustí skript, že jo, až to tam budeme. I'm too heavy. The executor thanks you for your assistance, Mr. Reinfield. If at any point you change your mind, I have been notified to welcome you back. If I am ever in the neighborhood again, you can count on it. And, thanks for everything.
Take care of yourself, Executor. And Emma. Finally, I was getting tired of walking around everywhere. It has been a while, though. Let's see what this baby can do. Handling's pretty smooth, given the terrain. Should test the weapons next. Now that's what I call firepower! What do you think, my little gremlin? Still sound asleep after all that? All right. Time to resupply and then hit the open road. Zatím je tady taková mrtvá, mi přijde, ty vado. Damn. Whatever happened here was a massacre. You'd think with the beacon gone, mutant activity would have dropped. There was that second cradle. A mutant! Sounded like it came from here.
Jak se vystupuje z vozu, prosím. Tady není nastavení zvuku, tady není nastavení... Jo, tady. To vůbec nevšim. Tady ani není. Až to bych věděl, jak můžu vylézt z toho. Tečkem, jo? Nebo... Reloading. A teď najednou nejde jako střílet, nebo co? Jo, protože jsme to připravili tu po anglickou klávesnicu. Ne, ono to nejde ani tak, jo. Ne, to nejde. Ne, debile. Jako upřímně nevím, jo, jestli jo, nebo ne. I was scavenging supplies in order to make it across the bridge. They said this evacuation route was safe, but this place is a death trap. So the bridge is overrun. Tell you what, I'll clear a path. And when some on the other side, I'll fire a flare. It'll signal that it's safe to cross. How does that sound? That sounds great. It's nice to know kind-hearted people still exist.
Nespálíš to? Prostě vás to vyhodí jako takhle z hry, jo? Zajímavý.